Ale sedíte pořád doma a nevíte, že už přišla zima. Venku je plno sněhu. Možná dokonce ani nevíte, kdo je to Děda Mráz. Tak jo, povím vám pohádku. Jednou kdysi dávno byla jedna žena, která byla velice zlá. Děda Mráz. A měla dvě dcery. Jedna byla její vlastní a ta druhá nebyla její. Byla nevlastní. Žena byla na svoji dcerku moc milá, dávala jí ovoce a cukrátka. Ale její dcera nebyla nikdy s ničím spokojená. Preclík nebyl dost křupavý, cukrátka nebyla dost sladká a její panenky nebyly dost hezké. Nevlastní dcera byla úplný opak. Vždycky byla milá a veselá a vykonávala doma všechny domácí práce, ale přesto ji její macecha neměla ráda. A jednoho dne ji popadla a zavezla do lesa a nechala ji tam. Dívka stála u smrku úplně sama a třásla se zimou. Najednou uviděla letět na koštěti starou čarodějnici, která přistála vedle ní. V tu chvíli vyskočil spoza stromu Děda Mráz. Už zase tu provádíš ty svoje kejkle? Ale ta odpověděla. Dobře víš, že zmrzlá děvčata já nejím. Koukni se na ní, za chvíli z ní bude rampouch. A vůbec, nerada bych, aby mě bolelo v krku. Ty zmrazíš, na co přijdeš, dokonce i kuřecí nohy od mojí chatrče přimrzly k zemi. Poručila jsem jim, aby se otočili ke mně, ale nešlo to. O, dobře, koukej odtud rychle odletět. Zmiz! Zítra nás čeká teplejší počasí a bude svítit sluníčko. Řekl to moc legračně, jako by byl v televizi. Však víte, jako když hlásí, jaké bude počasí. Stará čarodějnice si teda zase sedla na koště a odletěla do své chatrče. Děda Mráz potom přišel k dívce a zeptal se jí takovým divným způsobem. Je ti teplo, děvenko? Teplo, děkuji dědečku Mrazíčku, odpověděla. Děda Mráz viděl, že je slušně vychovaná a hodná, tak ji vzal k sobě, aby u něj žila. Přivedl ji do svého ledového paláce a řekl. Když pěkně vyklepeš moje péřové deky, až budou peříčka lítat, bude na zemi sněžit. Když uklidíš palác, objeví se na zemi sluníčko. A až budeš se svojí prací hotová, tak tě ocením. Ne, ocejchuju tě, ne! Vyznamenám tě. Úplně jsem zapomněla, co řekl. Už to mám. Odměním tě. A dívka všechno tak krásně udělala, že Děda Mráz nemohl být s její prací spokojenější. A tak se rozhodl, že jí dá změnu. Chci říct odměnu. A tak ji dovedl na mítinu v lese, kde sedělo kolem ohně 12 měsíčků. A všichni jí dali nějaký dárek. Jarní měsíce jí dali obrovský košík květin, letní měsíce jí dali různé bobule a houby, podzimní měsíce jí dali pytel brambor a ostatní věci, které nazbírali na podzim. Jo, byly to listy. A Děda Mráz jí dal spolu se zimními měsíci 3 bílé koně, sáně, vánoční stromek a celou skříň plnou nových krásných šatů. Dívka se vrátila domů, zdravá a také bohatá. Když to její macecha uviděla, začala se dívky vyptávat. Kde si ke všem těm věcem přišla? Nevlastní dcera byla hodná, postavila pytel brambor do kouta a pak to všechno vyklopila. A tak ta hamižná žena zbalila svoji dceru a zavezla ji na mítinu do lesa. Dcera seděla pod stromem a naříkala a jedla přitom preclík. Hrozně všude kolem sebe nadrobila. Nechte mě na pokoji! Pak spoza stromu vyskočil Děda Mráz a zeptal se jí. Je ti teplo, děvenko? Ty hloupý dětku, nevidíš, jaká je mi zima? Koukej mi dát moje dárky a hned! Děda Mráz si sedl na sníh a pak se jí zeptal ještě jednou. Je ti teplo, děvenko? Dívka zlostně vyskočila a rozkřikla se. O co se tady snažíš? Zmrazit mě? Dej mi, co si zasloužím! Děda Mráz vstal ze sněhu a mávnul svojí berlou a proměnil ji na sněhuláka. A tak tam musela stát až do jara, anebo možná až do léta. A hodná dívka zatím slavila Vánoce a všem rozdávala dárky. S
skvělé, co? Takže si pamatujte, milí kamarádi, jen ty děti, které jsou hodné a nejsou líné, mohou dostat hezké a taky užitečné dárky. A jestli se rozhodnete hrozně zlobit a budete líní, nic nedostanete. Povězte mi, moje hračky, jak jste mohli ty bábovky z písku sníst? Víte vůbec, kdo je udělal? Nevíte. Počkejte, řeknu vám jednu pohádku. Kdysi dávno byla jedna dívka, malá Lena, která měla bratra malého Ivana. Kouzelné labutě. Jejich rodiče vyrazili na trh koupit něco dobrého k snědku. Děti neposlechly, co jim rodiče kladli na srdce. Vydali se do lesa a zabloudili. Les byl tmavý a strašidelný. A hádejte, co uviděli. Obrovskou pec. Byla tak přeplněná pyrohy, že z ní vypadávaly ven. Malá Lena a malý Ivan nemohli uvěřit svým očím. A pec jim řekla strašidelným hlasem. Ochutnejte mé dobroučké pyrohy. Malý Ivan se velice zaradoval. Ale jeho sestra malá Lena mu zašeptala. Nejez ty pyrohy, kdo ví, co do nich ta pec dala. Malý Ivan ji ale vůbec neposlouchal. Rozběhl se k peci a všechny pyrohy snědl. A pak začal bědovat. Dones mi vodu, mám žízeň. Malá Lena mu řekla, varovala jsem tě, že ty pyrohy nemáš jíst. A ještě ke všemu dostal její bráška škytavku. A bum! Najednou tu byla mléčná řeka z břehy z cukrové hmoty. Tak Lena řekla Ivanovi, dobře, přestaň fňukat. Buď trpělivý, dojdu ti pro trochu mléka a cukrové hmoty. Ale malý Ivan byl pěkně nevychovaný kluk, který nikdy nikoho neposlouchal. Začal se válet po zemi a křičet. Já nechci být trpělivý, napiju se z téhle stopy po kopítku, kterou tu zanechala nějaká koza. To byl ale hloupý chlapec. Ze špinavých louží se rozhodně nepije. Ani náhodou, jsou plné bakterií. Ale on to přesto udělal. Lehl si na zem s vyplazeným jazykem. Připraven pít ze stopy po kopítku. A malá Lena mu v tom nemohla zabránit, protože uvízla v cukrové hmotě. A tak volala, nepij z té stopy, promění se v kozlíka. Ale její bratr ji opět neposlechl a dál pil z vyhloubené stopy. Jaké bakterie v té vodě plavaly, tak to nevím. Ale najednou vyrašila Ivanovi po celém těle srst. Pak mu jabloň, která rostla opodál, řekla moc milým hláskem. O, malý Ivane, nechceš ochutnat má zlatá jablka? Malý Ivan tedy jedno ochutnal. V tom okamžení mu na hlavě vyrostly rohy a na rukou a na nohou mu narostla kopítka a proměnil se v kozlíka, přesně tak. Zrovna v tu chvíli nad tím místem letělo hejno kouzelných labutí. Slyšeli, jak někdo pod jabloní hrozně mlaská. Byl to malý kozlík, pochutnávající si na jablkách. Úplně všechny je snědl, nic nenechal, ani ohrysky. Kouzelné labutě byly tak překvapeny, že se rozhodly vzít kozlíka ke staré čarodějnici. Sletěli na zem, popadli ho a zamířili s ním k chatrči, která stála na kuřích nohách. Když stará čarodějnice uviděla malého kozlíka, hned se jí moc zalíbil, protože byl moc roztomilý, hezký a pěkně kulaťoučký. A stará čarodějnice se rozhodla, že ho sní. A tak roztopila v peci a začala zpívat písničku. Mám farmu kozlíka a pěkný oheň, sníst kozlíka je má veliká touha. Vyděšený malý kozlík tak hlasitě zamečel, že ho bylo slyšet až na kraj lesa. Oheň šlehá a pálí, v kotli voda bublá a vaří, každý nůž má nabroušené ostří. To se nedočkám žádné pomoci! A rozběhl se co nejrychleji k místu, kde naposledy viděl svoji sestru, která se snažila dostat z cukrové hmoty. Čarodějnice viděla, jak kozlík utíká a poslala za ním své kouzelné labutě, aby ho chytili a přivedli zpátky. Malá Lena se konečně dostala z lepkavé hmoty. Vzala bratra do náručí, ale nevěděla, kam by se spolu schovali. Byla bezradná a začala plakat. Pec pak celá zrudla, protože se moc styděla, že malého Ivana nalákala na své pyrohy. A schovala ubohé děti uvnitř. Kouzelné labutě nad nimi přeletěly a neviděli je. Malá Lena bloudila lesem a nemohla najít cestu ven. Ale malý kozlík měl naštěstí skvěle vyvinutý čich. A tak malý kozlík Ivan cestu domů vyčmuchal. Když dorazili k domovu, jejich rodiče se právě vrátili z trhu. Pak
pak s malým Ivanem obcházeli různé doktory, kteří mu dávali všemožné léky. Nakonec se proměnil zpátky a byl z něj zase chlapec. Z toho plyne, že byste neměli jíst žádné jídlo ležící na neznámých místech. A nepít ani žádnou vodu, jen převařenou z konvice. Mohli byste se totiž taky proměnit v kozlíka a doktoři by vám nepomohli. Ale, kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty zkus to.